oslava sklizně se pomalu, ale jistě vrací zpět do kulturního kalendáře obce Bulhary. Loni zde úspěšně obnovili tradici dožínek a letos tuto událost zase o kousek vylepšili. Součástí tak byl průvod obohacený o zemědělské stroje, bohatý folklorní a také doprovodný program. Průvod vlastně šel celou vesnici, kdy vlastně tady začali jsme v části zvané Čína a procházeli jsme to vlastně po celé hlavní ulici, kde se potom odpojil se kombajn a traktory a dál jsme pokračovali kolem kostela až sem zase zpátky ke kulturnímu domu. Zúčastnila se vlastně chasa, dětský soubor Hrozenek, potom to byl mužský sbor Půlgarčané a ženský sbor. Kdo se o tuto akci stará, kdo ji organizuje? Je to zemědělské družstvo, dále jsou to zahrádkáři, obec Bulhary, mužský sbor Půlkarčané, Hrozenek a Chasa. Takže je to taková směsice. Na hosty čekal nejen pestrý folklorní program, ale také vyhodnocení nejlepší předzahrádky a mnohé další zajímavosti. Pro dnes si děti připravili dožínkové pásmo, při kterém vlastně budou předávat věnec panu předsedovi družstva. Toto pásmo ještě obohatí ženský sbor, takže budou vlastně vystupovat společně, bude to takové společné pásmo. Večerní program potom bude asi zhruba o 8:30, 9:00 a vystoupí zase Arkana Hubertova jízda, což je rocková kapela. Součástí programu byla také výstava zemědělských nástrojů Bohumila Šebesty. Ve skutečnosti se jedná o pouhý zlomek toho, co vlastní a co je k vidění v jeho sklepě. Myslím, že to je taková malinká příprava pro ty mladých lidi, kteří neznali nebo neznají tyhle ty nářadí, které se vlastně prováděli nebo dělali s něma ty naši otcové a dědové. A mohl byste nám přiblížit, jaké nástroje tady můžeme najít? Tady je koňský chomut, samozřejmě kravský chomut, tady máte jedno z nářadí, které se používá na siláž, jo. Pak ten malinký háček, ten se používá na vytahování močky, kdybych to řekl takhle po našem, že jo. No a cep určitě každý zná, kde se s tím mlátilo, že jo, to je taky důležité. No ale já myslím, že ty vidle každý pozná, že jo, to se přehazovalo sláma na poli. No ale ty podávky tady nemáme, protože ty byly velké, ty měly skoro 2 metry, kde se vlastně sláma a seno dávalo na půdu nebo nahoru. Součástí letošních dožínek bylo také slavnostní sázení lípy k příležitosti z tého výročí založení Československé republiky, kterého se ujal starosta obce společně s předsedou zemědělského družstva. Strom zasadí předseda družstva pan Antonín Osička. Pane předsedo, my se nacházíme na dožínkách. Co říkáte tomu, že tato tradice byla po tak dlouhé době obnovená? Kdybyste měl srovnat, jak to vypadalo předtím, jak to vypadá teď? Co se týká této tradice, tak tradice Bulharek byla vždycky velká. Dožinky bývaly velké, nosilo se zhruba 5 věnců. No a pak došly ty léta jiné, kdy už se o té tradice trošku opustilo. Bývaly akorát pouze jedny dožinky, které bývaly vždycky v té střediskové obci. A jak se vám líbí dnešní podoba? No, já si myslím, že letos jsme tomu udělali to, trošku vylepšili tu zemědělskou techniku. Ono to má trošku jinší zvuk. No a do budoucna snad v tom budeme pokračovat a tak, aby to bylo doneslo, co si, aby to bylo na úrovni ty dožinky. Co
soudíte o tom, že tady tato tradice byla obnovena? No, já si myslím, že je to správné, protože všichni by se, i ty mladí, měli by znát hodnotu chleba, prostě mít úctu tady k tomu jídlu, nemrhat tím, úctu k práci vlastně těch zemědělců, protože být zemědělcem je vlastně nejtěžší taková obživa, nejtěžší obživa. Takže tak, myslím si, že je to správné. A jakým způsobem se ženský sbor zapojuje do této tradice? No tak vlastně ono to začalo v loni, takže letos je vlastně druhý ročník a v loni jsme zpívali, bylo to takové volnější, protože jsme nevěděli, neměli jsme žádný takový nějaký představu, čím se zapojit, tak jenom jsme pospívali. No a letos jsme s dětma nacvičili, teda naše Jasmínka, nacvičili pásmo, takže i děti šly s náma v průvodu, bylo to pěkné, takže máme dobrý pocit z toho. Nebudem se modlit od žena, od teraz pak mi a od věka si vám.